Tak, moji milí farníci, dovolte, abych vás pozdravil dnes na velikonoční pondělí. Mám tady sebou tady mrskačku, bylo vždycky zvykem vyplatit dívky nebo ženy, aby byly zdravé. Tak jenom symbolicky, abyste byli uchráněni od koronaviru a všech ostatních jako tragédií tohoto světa a nemocí. A rád bych vám také poděkoval za přízeň, kterou jste projevili tomu, že jste sledovali naše obřady Velikonoc přes internet, tak jsem byl až jako neskutečně překvapen tím, kolik se tam objevilo zhlédnutí. Dokonce 2100, tuším, že Zelený čtvrtek, a také v tuto chvíli asi 1300 zhlédnutí na prohlídce našeho chrámu. Mám už takovou další zprávu, která bude znamenat, že bych byl nerad, kdyby zůstala nějaká digitální stopa v tom internetovém světě. Takže ty obřady byly filmovány pro ten okamžik letošních Velikonoc a dnes v 8 hodin se vše bude mazat. Samotný dokument, který byl také o našem kostele, také nebyl určen do celého světa, ale zvláště pro vás, pro farníky, takže i tento dokument bude vlastně z prostoru internetu odstraněn, bude uložen do archívu na faře. Kdyby někdo o ten dokument, o ten film měl pak zájem, tak mu když tak přepošlu nějaký odkaz. A možná ještě další věc, která mě v tu chvíli nějak trošku trápí. Víte, že během obřadu vlastně neprobíhají žádné sbírky a my musíme financovat dále opravu našeho kostela. Nevíme, kdy se zpřístupní pro veřejnost konání bohoslužeb. Proto bych vám rád poděkoval a současně vás poprosil o přízeň. Na našich internetových stránkách najdete také v odkazu kontakty, číslo účtu, na který třeba můžete přispívat. S panem inženýrem Šulou také se budeme snažit vytvořit něco, jako je internetový takový terminál, který by pomáhal vám přispět nebo financovat probíhající opravu. Další pokračování našeho filmu z prostor kostela pak bude zanedlouho odhadu tak do měsíce, který bude mapovat to, jakým způsobem bude probíhat rozkrytí celé kopule a tesařské práce, které budou velice zajímavé. Také v rámci dokumentu bude chvíle, kdy bude sundána ta lucerna z chrámu kopule, aby byla vyměněna, zrepasována. Takže určitě se máme na co zase těšit. Já bych vám rád popřál na velikonoční pondělí svou pohodu a radost do vašich rodin a při dalším přenosu se uvidíme v neděli, příští neděli, na neděli Božího milosrdenství a přeji vám, aby ten čas, který budeme prožívat, byl čas radosti, pohody a velikonočního aleluja. Mějte se pěkně, s Pánem Bohem.